Cvičení Mountain Flight 2018 se koná v leteckém výcvikovém středisku francouzské školy ve francouzských Pyrenejích na hranici se Španělskem. Účastní se tři vrtulníky 22. základny náměstí nad Oslavou a zhruba v počtu do 50 osob letajícího personálu. Máme zde k dispozici tři kusy vrtulníku Mi-171, z toho dvě varianty základní výbavě a jeden vrtulník modernizovaný, který vlastně je momentálně ten nejvíce vybavený vrtulník na městské základny. Vlastně hlavním úkolem při cvičení Mountain Flight je létání ve vysokohorském prostředí, kdy se piloti a celé osádky dostávají na mezní režimy vrtulníků a mohou si procvičit létání ve vysokohorském prostředí. A hlavním přínosem pro mě jako pro velitele jednotky je, že můžu pozorovat a vidět lidi a personál, jak pracují pod takzvaným vnějším tlakem prostředí a na mezních hodnotách vrtulníků, na mezních omezeních vrtulníků, kdy se dostávají na režimy, ve kterých bych se vlastně u nás v republice nebyli schopni dostat. U nás létáme v přízemních výškách, kde terén dosahuje zhruba 200 až 500 metrů nadmořské výšky a tady okolní kopce poskytují výšku až 3000 metrů. Máme tady personál, který tady je poprvé. Pro ty je základním úkolem se seznámit s létáním a fungováním vrtulníků v tomhle prostředí. Především pak si osvojit návyky pro během přistávání na vysokohorských plochách. A dále tu máme i potom personál, který už je tady po několikáté. Především piloti, u kterých se snažíme, aby se jejich hranice výcviku posouvala nahoru. A proto zde v letošním roce provádíme trénink jak základních dovedností, jako je přistávání na vysokohorské plochy, tak další potom i trénujeme vlastně plnění bojových úkolů, které plníme u nás v republice, tak plnění těchto úkolů ve vysokohorském prostředí, což vlastně spočívá v tom, že jsme třeba procvičovali vzájemnou podporu vrtulníků během přistávání, zasazování, taktické zasazování pozemních jednotek. Dále jsme prováděli pátrání a záchranu osob a vyzvednutí palubním jeřábem a v neposlední řadě lety NVG, které vlastně byly vrcholem cvičení. Vzhledem k tomu, že lítáme ve vysokohorském prostředí, tak je zvýšená kontrola listonosného rotoru, čistoty vstupu motoru a kontrola pneumatik, protože se přistává do bezpevného terénu na kamení, tak jestli nedošlo k poškození pneumatik. V rámci přípravy k opakovaném letu jsme zjistili, že je proražena a poškozená levá pneumatika hlavního podvozku, takže se prováděli v rámci toho výměnu tady ty pneumatiky. Všechno jsme si přivezli, ale jak se říká, mám obavy, že ne všechno se dá dovést. Takže vždycky je to o štěstí a taky o tom, jak je člověk připraven. Myslím si, že jsme přišli sem připraveni dobře.